Ahoj lidi, tady Tarias Musa. Vítejte na našem workshopu. No. Právě teď se tady děcka učí kombinace technik a je to strašně důležitá věc v parkouru. Vždycky naučit se navazovat tyhle ty prvky za sebe. Můžete vidět, jak děti se učí kotoul dozadu. Pokud nebudou zvládat tenhle cvik, tenhle kotoul, tak je nepustíme k backflipu. Takže se to musí naučit rychle, aby mohli skákat. Čau, já jsem Jay a byl jsem pozván na tuhle ultra mega super epickou akci. Lidi jsou super, skáčou bomby. Přijďte na další workshopy, protože si myslím, že si to určitě užijete. Dámy a pánové, vítejte na našem workshopu numero uno, dos, tres, dos. A momentálně připravujeme naší překážkovou dráhu, co byla v minulém workshopu. Opět budeme soutěžit o naše trička. Jsou rychlí ty děcka, jsou rychlí. Prtě. To tady, kteří to opravdu pochopili úplně od základu a potom jedou, prostě jsou rychlosti, co jistě na začátku jedou celý ten okruh. Oni mají teď tu soutěž, tak jak na ně tlačí ten čas, tak je to to samé, jako kdyby je někdo třeba chytal, že jo? Ano, to mluvíš. Tak jsem pochopil smysl, já jsem ho pochopil. Čau, já jsem Klára. Jsem překvapená z toho, že jsem vyhrála soutěž nad klukama. Ahoj, já jsem Štěpán Beran a naučil jsem se tu double konga. Čau lidi, tohle je českobudějovický workshop, je to tady úplně super. Naučil jsem se tady backflip a ostatní triky. Get out.